Ahoj, broňa. Skyrim. Jdu vyrábět skleněnou zbroj. I hope you're not planning any trouble. Co určitě budu chtít, tohle nepotřebuju zatím. To vlastně nebudu potřebovat vůbec. Koukám, sleduju váhu. To by mě mohlo přetížit potom. A hmotnost 1. Takže co já mám? Mám zbroj, takže tu nebudu potřebovat. To budu psát rovnou. Luk nebudu potřebovat. Tu mám 3. Přilbu mám, palcát mám. Mám zbroj, přilbu. Budu potřebovat na ruce a boty. Tak bych měl mít kompletní výbavu. Mám palcát, mám dýku. Budu potřebovat teda ještě štít. Měl bych mít všechno. Štít, palcát, na jednoruční, 2 luky, 1 dýku. A na sebe nátepníky, přilbu, zbroj a boty. A budu potřebovat 2 stříbrný náhrdelníky. Šutr jsem si zapínal posledně. Spíme se dlouho, aby mě nikdo neotravoval u toho. Long life to you, Thane. Ty zůstaň tady. Takže co udělám první je ve skleněných tedy potřebuju nátepníky nebo ty rukavice. Boty. Ano. Štít.
Skleněný meč velký ne, štít mám, palcát mám, luky tam mám dva, kladivo ne, rukavice jsem teď dělal, boty jsem teď dělal, zbroj tam mám ne, to jsem dělal, to mám, tohle mám. Jo, a ještě potřebuju dva ty náhrdelníky. Když Adulár a Malachit už asi potřebovat nebudu, já to zpracuju rovnou. Takže kovářství na 90. Odpočatý kámen válečníka. Fajn. Za to došlo. Těch bodů budu mít ještě. Tak, tohle došlo. Se samozřejmě přetížím. No. Hodně se přetížím, ale tady to jinak nepůjde. Že bych potřebuju 11 těch proužků, tak jsem jich možná vyrobil o trochu víc. Mimochodem, kolik mám toho malachitu ještě na vylepšování potom? Šestnáct, ha, dost. Tam je ještě vlastně ta kniha kovářství. A to už je teď jedno. Teď jsem si na ní vzpomněl.
zhruba třetina by měla být sdělaná, já jsem to nepočítal přesně. Ne, tak jsem nezdělal třetinu, to asi není. To je za trest. Tak, kovářství na stovce. Zdraví už mám na 150, do výdrže s tím. Vodu talentu zase zbývá. Uložit. Oj. Těžký to je. Myslím, že pryč všechno. Teď všechny ty díky. Tady. Dívám se do správného. Zase se nekoukal přes zeď. Ne.
zbytek si klidně na sobě nechám, tak pak na hejta. A tak ne, no. Ukecal jsem se. Čistý malachit budu potřebovat na vylepšování. Sairite. Teď už si pro další kámen, teď už si pro kámen, nebo na kámen, nebo na, na, i když já si dojdu rovnou pro kámen zloděje. Nebudu si brát kámen mága, když budu začarovávat, já už mám prostě magii na stovce, já už se ji rychle učit nepotřebuju. Takže teď už budu využívat prakticky jenom kámen zloděje, nic jiného. Žádný jiný shooter už nebudu používat. Teď se ani nemusím vyspat vlastně, kam už se nebudu nic učit. Takže teď vezmu suroviny, které budu potřebovat. Budu potřebovat suroviny na zakletí. A budu potřebovat suroviny na kovářství. A samozřejmě na ty první alchemii pojedu zase znova, to znamená udělám lepší alchemistickou věc, vyměním. Dám lepší alchemistickou věc, vyměním. Tak. Zaklínání křídla modrého motýla. Já jich vezmu rovnou 20. Pro jistotu, když tolik zakletí dělat nebudu. Sněhulka. Puchýřník na kovářství. Radši vezmu 4. A svítivku. Čtyři. Já bych to alchymii absolvoval ještě jednou. To znamená s tou slabší výbavou. Přemýšlím, že bych s tou slabší výbavou udělal silnější alchymii a s tou silnější alchymii udělal ještě silnější alchymii. Ale na to nemám stříbrný náhrdelník. Nemám čistý. Čistý stříbrný. Ale nějaký tady mám. To znamená, že budu potřebovat ještě jedny nátepníky. Možná by šly i ty ebonitovy, já nevím. Jedny nátepníky. Jedna přilba. Díka
dva luky palcát, alchymistické věci na 4 nátepníky, 3 přilby, 3 rukavice, ještě 4 náhrdelníky. Náhrdelníku vlastně, 4 prsteny, 4 budu potřebovat, mám 5 náhrdelníků, v případě budu potřebovat 4 prsteny, ano. Měl bych to mít všechno. To znamená, jo, a ještě si mám dost šutru na to. Možná, že i jo, ale. Devět duší. 30 duší. Určitě mám dost. To znamená, že si ještě vezmu křídla modrého motýla. Radši do toho musí 6 a sněhulku. Protože když tu alchemii udělám takhle, takovýmhle způsobem, jak jsem teď říkal, tak myslím, že už budu mít nejsilnější možnou alchemistickou výbavu. Protože teď ještě nemám tak silnou alchemistickou výbavu. To znamená, neudělám tak silný věci, tak silný lektvar na zakouzlení. Spát, Ferengáre. Je 4 ráno. Ne, on nepůjde spát. Ale já bych tady chtěl mít opravdu svatý klid. Zkusím zmizet tady z té plochy. Takže v příštím díle začarovávání. Tím díle začarovávání.